Spider-Man napříč paralelními světy. Pokračování filmu Spider-Man paralelní světy. Pro jednou docela konzistentní pojmenovávání jednotlivých dílů. Dobrá práce, Sony. V tomhle tom pokračování vele úspěšného animáku se opět setkáváme s Milesem Moralesem, který teď už víceméně naplno chrání Brooklyn, samozřejmě je to pořád student. A znovu se tu setkává s Gwen, která ho zatáhne do multiverzního dobrodružství s jejími novými pavoučími přáteli, kteří chrání doslova předivo celého mnohovesmíru. Nezapomeňte tenhle film ohodnotit na partnerovi kanálu Kinoboxu a hádám teď už k recenzi. Nebudu více babrat v tom ději, tohle bude nespoilerovidní video, ok? Já jakožto kreativní člověk vídám dva druhy opravdu extrémně dobrých filmů. Jeden z nich mě inspiruje svojí jednoduchostí a dá mi takovou naději, že bych jednou taky mohl být takhle skvělý. A druhý z nich mě totálně zničí, tak nějak mi ukáže moje místo v žebříčku kreativních lidí, jakožto no víceméně dno. A Spider-Man napříč paralelními světy je ten druhý typ filmu, protože kreativita, kterou tady tvůrci předvádějí, je naprosto neskutečná. Přijde mi to skoro až jako takový velký vztyčený prostředník na všechny ty lidi, kteří si mysleli, že dokáží prostě okopírovat styl animace, se kterým přišli tady v prvním filmu. Druhý díl totiž rozvíjí ty prvky, které jsme viděli v prvním, na absolutní maximum. Pokud máte třeba jenom trochu rádi animaci, tenhle film musíte vidět a absolutně vás nadchne tou vizuální kreativitou. Máme tu tolik nejrůznějších stylů, který se prolínají. Máme tady rozdělování na panely jako v komiksu. Tohle je doslova nejkomiksovější film, co kdy vzniknul. Jsou tady dokonce i nejrůznější bubliny s textem doprovodným a tak dál. A celkově díky extrémně rychlému tempu, spoustě vizuálních vtípků na pozadí a dalším věcem je prakticky nemožný všechno stihnout na první zhlédnutí. A tenhle ten film je podle mě nutný vidět víckrát v kině, víceméně. Nebo nutný vidět víckrát, neříkám nutně v kině, ne každý rád chodí do kina, ok? Ale není to jenom úžasný vizuál, který táhne tenhle ten film. Příběh je extrémně ambiciózní, pojednává o ohrožení celého multiverza a o měnění různých událostí. Máme tu v podstatě takový ten klasický determinismus, nebo spíš přesvědčení, že některé věci se prostě musí stát versus klasickou svobodnou vůli nebo pocit, že můžeme prostě ovlivnit, co se nám zlíbí. Ale to není všechno, o čem tenhle ten film mluví, protože všechny tyhle ty velké události se odehrávají na zádech velice osobního rodinného dramatu, díky čemuž se tu do hrdinu dokáže podle mě vcítit víceméně kdokoliv. Emoce fungují skvěle, postavy jsou dobře napsané, vrací se nám tu nejrůznější oblíbenci jako Peter Parker z předchozího filmu, samozřejmě Miles, Spider-Gwen, Milesova celá rodina a mohl bych pokračovat ještě dlouho. Nicméně tenhle ten film má opravdu skoro všechny staré i nové postavy tak dobře propracovaný a všichni tady prochází jakousi příběhovou archou, i když je třeba jenom malá, a zároveň se tu autorům opravdu skvěle podařilo dát nějaký základní vlastnosti víceméně každému z těch důležitějších nově se objevivších pavoučích lidí, jako třeba Spider-Punkovi, který je v komiksech jeden z mých oblíbenců, tady je možná tak trošku otravný místy, ale zároveň je sranda se na něj dívat a je rozhodně zajímavě animovaný. Já tu nechci dokola zdůrazňovat, jak skvělá animace tohle z toho filmu je, ale o můj bože, prostě. Ta kreativita je na strašně jiný úrovni tady, než vlastně v čemkoliv, co jsem viděl za, nevím, celý svůj život. Abych se vrátil k tomu, o čem jsem mluvil, v tomhle filmu opravdu zvládnou vybudovat prakticky každou z těch vedlejších postav, aspoň trochu důležitějších vedlejších postav, na nějakou solidní úroveň. Dokážou jí dát pár vlastností, které jsou pro vás jako diváka jasně rozeznatelné a často na tom dokážou i vybudovat takový malý příběh pro ní, který se víceméně uzavře v tomhle tom filmu, což je prostě absolutně úžasný. Výlety do jiných dimenzí jsou tu taky na v podstatě úplně jiný úrovni, než jsme kdy viděli, možná s výjimkou Všechno všude najednou. Opravdu jsou jasně odlišitelný s absolutně jinou animací a celkově architekturou a vším ostatním.
Hudba v tomhle filmu je věc, která není mýmu srdci úplně blízko, protože to jsou zkrátka písničky, které bych si nikdy nepustil, zatímco jedu MHDčkem nebo něco takového, ale rozhodně perfektně sedí k tomu filmu jako takovýmu a podporují emoce, který se snaží předat daný scény, a není tu nic, co by mi prostě přišlo nemelodický, neposlouchatelný, otravný a tak podobně. Takže i když nejsem úplně fanda do různých těch nových rapových písniček a tak podobně, tak mi tady hudba žádným způsobem nevadila. Přijde mi, že opravdu prostě posouvá ten film na další úroveň a je vybraná skvěle. Všechny akční scény v sobě mají spoustu fantazie, což hádám dává smysl už když vidíte v traileru toho spota, že ano, záporáka vlastně z toho filmu, který dokáže tvořit prostě takový malý portály, skrz který umí strkat ruce, skrz který propadává Miles, zatímco s ním bojuje a tak dále, tak podobně. Čili ano, i v soubojích je tu obrovská kreativita, má to obří dravost a samozřejmě nádhernou animaci. No a pokud čtete komiksy, nebo třeba jenom sledujete MCU a tak dál, tak vás určitě potěší, že tenhle ten film je dost meta, máte tu spoustu narážek na události z různých filmů, i třeba z Marvel filmů nebo z komiksů, na to, jak cyklický je ten narrativ v komiksech obecně, jak se tam prostě opakují nejrůznější události. A film si z toho dělá zábavu způsobem, který zkrátka člověka, co ví, pobaví, ale zároveň člověka, co neví, tak ho v podstatě informuje o tom, jak to chodí, a tím pádem tyhle narážky nejsou prostě jenom bezúčelný, nejsou nepochopitelný pro lidi, kteří komiksy nečtou, ale plní v tom filmu i nějaký další větší účel, což je prostě způsob, jakým by se to mělo dělat, a tenhle film to prostě dělá na jedničku. A že tu těch narážek, easter eggů a pomrknutí na diváky anebo čtenáře komiksů je fakt neuvěřitelná hromada. Snad v žádným jiném filmu jich tolik není. Je tu mým s ukazujícíma Spider-Manama, je tu prostě všechno, co jenom můžete chtít. A na tomhle mýmu je třeba tak super, že ve filmu funguje jako samostatný vtip a je vtipný, i když neznáte ten mým, který ho inspiroval. Dohromady je to perfektní film, určitě ne pro každého. Samozřejmě už kvůli tomu, že je to animovaný, si to najde lidi, kteří se nedokážou tak moc cítit do těch postav a ty emoce na ně nedopadnou s takovou silou jako třeba na mě, nebo spoustu jiných diváků, co zkrátka animaci rádi mají. Také je tu podle mě na začátku takové lehce hluché místo, kdy možná zbytečně dlouho řešíme rodinné drama ohledně Milesovy rodiny. Na začátku se znovu vysvětluje Milesova backstory, což mi připadá dost zbytečný, ale je to prostě hrozná maličkost. Jo a hádám, že když už se ním ráme v hovnech, tak můžeme přestat posílat těhotný ženský doprostřed šílený akce, já nevím proč, ale fakt mě to nějak intuitivně vadí. A zároveň film má konec, který je prostě totální cliffhanger, je to skoro až seriálový konec, což určitě taky nesedne všem. Já osobně nejsem fanda tohle přístupu, myslím si, že filmy by měly aspoň tak nějak stát sami za sebe. Podívejte se třeba i na Infinity War, kdy je to prostě konec, ano, špatný konec pro naše hrdiny, zemi, kterou tady sledujeme a tak dál. Nicméně je to prostě nějaký konec toho příběhu. To samé by se dalo říct i tak nějak o pátých Star Wars a tak dále, tak podobně. Tenhle ten film končí, no hádám, nevěřil bych, že ho budu přirovnávat zrovna k tomuhle, ale asi jako rychle a zběsile 10, jako takováhle úroveň konce, nebo jako když se díváte nějaký seriál a prostě je tam masivní cliffhanger na konci, tak něco podobného je v tomhle tom filmu, což podle mě prostě není ideální. I tak je to ale tak blízko k 10 z 10, jak to po prvním zhlédnutí může být. Já tohle skóre ze zásady fakt nedávám, když film vidím jenom jednou, ale tady ten potenciál rozhodně je. Já jsem z toho byl absolutně nadšený. Pravděpodobně to bude můj nejoblíbenější komiksový film v historii komiksových filmů, a to z části i díky tomu, jak blízko k samotným komiksům na první pohled má, díky tomu vizuálnímu stylu, hrátkám s bublinama a dalším věcem. Takže určitě si zajděte na Spider-Mana a
jeho výlet paralelními světy do kina. A to je asi všechno, co můžu říct k téhle recenzi. Sledujte Kinobox, sledujte moje další videa, dejte odběr na tenhle ten kanál, napište mi do komentářů, jak se vám tenhle ten film líbil. A samozřejmě můžete dát like nebo dislike na tohle video, můžete se přidat k hrdinům na Hero Hero, koupit si něco na Alze a tak dále, tak podobně, vždy to znáte. Díky moc hrdinům z Hero Hero, jich jména tu jedou i vám ostatním za pozornost, mějte se a někdy příště.